Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa ze hry Republic Simulator. A teď už vůbec nevím, kam jde. A nikam! Aha. Takže já nikam asi musím je. Tak já jsem si to musel tak nastavit. Tak. A jedem. Ještě se tady otočím, ještě tak trochu natankuju. A máme plnou nádrž, tak můžeme jet. Tam stalo. To skřípl, ty. Teďka jsem do Berlína nejedem. Co? To je to nějaká nejedem. Tak jdem hodně daleko. Ne, tak na 12 km. To je teda hodně daleko, no. Ne, 6 km. To je to nejdelší cestu, co jsem zatím jel, no. To je nejdelší. To měl být asi 800 kiláků, ne? Jo, aha, tak já musím ještě sem. Aha, už tu jsou ty autobusy konečně. Jsem to právě musím natalit. Já si nehejbou z místa, ty. Bremen, Leipzig. To nevím vůbec, co to je za město. To můžeme.
se červená, ani tady to stíhafé to nemohla udělat, takže je. Už zase mi naboural ten týpek. Že tady nemůžu udělat, aby tu byla pořád zelená. 468 km. Co dobrý. Znovu furt někdo naráží. Kámo. A pro další takovýhle video, tak nezapomeňte dát like a odběr. Už zase pípku? Lehce si blinká blinkotě. Jdem docela rychle. 107 km v hodině, to lese. To jsou zatáčky velký, jo. Yeah. Rozumě. Hej! To nebourávej mě, když mám něco jde. Mám něco na tuhle dálnici. Jo. Tak není dálnice. Bojo je. A jeba se něco promotorová vozidla. Handa, hangrota. Jo, tohle mapa je obrovitánská, jo. Určitě mi napište do komentářů, jestli jste tuhle hru hráli někde. Jo, hru předně prohnal, že? Sakra. Tak to byl mega fail, tyjo. Tak já se s váma loučím. A už jsi jela videa zase, čau.